Dobré ráno. Původně jsem vám chtěla nějakým krásně opisným způsobem sdělit, že jsem líná jako prase poslední 3 dny a dělám úplné kulové, vlastně už 4. Ale buďme upřímní, prostě jsem úplně radicovatá a už pak potřebuju něco dělat. No a protože jedna z věcí, která mě trošku motivuje něco víc dělat, je když natáčím YouTube video, tak jsem si řekla, že bych vám mohla ukázat, jak to dělám, když jsem totálně nemotivovaná a chci se z toho dostat. Dneska je čtvrtek a já jsem v pondělí měla takovou nějakou ataku obrovských bolestí, protože jsem si v neděli vykloubila obě zápěstí a nešly mi vrátit úplně tak, jak by měly. A v pondělí to začalo bolet tak moc, že mi ta bolest střílela od zápěstí až do ramene, zároveň jsem k tomu měla migrénu, byla jsem, i když bych měla kocovinu a bylo mi prostě strašlivě špatně, takže jsem odešla dřív ze školy a pak už jsem jenom ležela v posteli. V úterý už jsem znova byla ve škole, ale pořád mi nebylo úplně nejlépe, takže jsem přišla domů a zase jsem se tady natáhla na gauč a ležela tady až do rána v podstatě. Včera byla středa, ve středu už mi bylo dobře, ale měla jsem na ní domluvenou návštěvu rodiny a spoustu dalších akcí, takže mi nevyzbyl čas na žádné uklízení, nevyzbyl mi čas na učení se, nevyzbyl mi čas na vůbec žádnou povinnost, kterou bych měla udělat. A tak mám teď naprosto nechutně odporně neuklízený byt a já jsem na to opravdu hodně háklivá, takže jakmile se mi tady začne kumulovat nepořádek, tak potom jsem ještě o to demotivovanější, takže já si tady většinou udržuju pořád rigidně uklizeno, jenom proto, abych nestratila tu svoji motivaci. No ale dneska hold musíme něco udělat s tím nepořádkem. A teď je asi 8 ráno a já vám zpětně ukážu, jak jsem se vůbec ráno z toho zvedla. Protože buďme upřímní, když jsem někdy před tou 7 hodinou se probudila, tak jsem se jenom převalila z postele na gauč. Vypadala jsem zhruba nějak takhle a vydržela jsem tady takhle skoro tu hodinu. Pak jsem si ale řekla, že dneska už opravdu musím být produktivní a tak jsem si udělala kafe a vypadala jsem takhle. Takže s ním jsem si úplně nepomohla. No, ale co vím, že mi většinou zabírá ve chvíli, kdy dlouhou dobu se jen tak válím doma, je to, že za sebe zase udělám člověka. Takže jsem si dala sprchu, převlékla jsem se do oblečení, ač já dneska budu vlastně doma až do 2 hodin odpoledne, tak už jsem se teď převlékla do oblečení, ve kterém bych šla ven, čistě proto, abych měla pocit, že nejsem v tom pyžamu nebo v tom domácím a že je čas něco dělat. Přímě řečeno, to oblékání a sprcha mě stálo asi většinou energie, ale už mám vyzkoušené, že jakmile se dostanu ven, tak mě to většinou nabudí, protože já mám opravdu ráda to místo, kde bydlím a už jenom to, že se projdu kousek, tak mi dělá dobře. No a vzhledem tomu, že tady nemám nic k jídlu, tak mám naplánovanou cestu do obchodu, abych nakoupila nějaké to jídlo. Ještě předtím si ale napíšu to-do list, abych si nějak shrnula, co se po mně vůbec všechno očekává. Teď bych nejradši se jenom zabalila do deky a šla koukat na memes, ale nebudu koukat na memes, budu zodpovědná a dojdu do obchodu. Jo, dojdu do obchodu, protože můžu, protože mi dobře, a protože to potřebuju a protože se budu cítit lépe, až se mi to podaří. Já jsem zapomněla, že je čtvrtek a že v Lidlu občas ve čtvrtek mají nové zboží, takže tam byl asi celý Žižkov. Protože je toho dneska spousta, tak první, co udělám, je, že si to rozhodně napíšu. Jsem dala sladky, jsem vážila, musím nakoupit Lidlu a řezníka. Musím uklidit kuchyň, zbalit si věci, protože je na víkend, musím uvařit, protože na víkend je na dnešek. Musím udělat prezentaci na angličtinu, kterou prezentuji, musím dojít na angličtinu, sedět na kafe s kamarádkami, musím se přečíst část fyziologie, musím upravit jedno video pro kanál, na který BC, musím se učit genetiku, protože z něj píšu, genetiku, musím se učit, že z něj píšu test.
Normálně mývám ty to-do listy upravenější, ale dneska s tím vyloženě těší má demotivace. Please provide psychological support if we cannot cure, actively cure the illness. We can still focus on the human being and help them to survive or help them to minimize the suffering. Dala se do mě strašná zima, tak jsem si udělala čaj a ještě jsem se přioblékla. No a mezi tím se mi povedlo tady konečně doklepat tu prezentaci na angličtinu, kterou jsem si rovnou tak nějak řekla, to už jste asi viděli. A to byla priorita číslo jedna, protože ji dneska prezentuji, takže to se úplně odkládat nedá. Byla jsem na nákupu, to jste viděli. A teď bych tady hrozně chtěla uklidit, ale jak je mi zima, tak se mi vůbec, ale vůbec, vůbec nechce. Takže já si zkusím pravděpodobně rozvrhnout čas tím calendar blockingem systémem, o kterém jsem mluvila v tom videu o time managementu, protože mám pocit, že pak mě to víc dokope to doopravdy dělat v ten čas. Jsem ráda, že mám to hlavní za sebou. A možná se teda začnu učit, protože upřímně mě se fakt chce jenom ležet v teple a není to, že bych teď už nechtěla být produktivní, ale je mi zima. Takže možná se začnu chvíli učit, protože to můžu dělat jinak a oči. A možná, že ten byt bude špinavý celou dobu, což mě samozřejmě trápí, ale mě se teď fakt nechce cachtat ve vodě, když budu mít nádobí. No, a tak. Další věc, kterou bych asi doporučila, je začít s tím, do čeho se vám úplně nejvíc nechce, protože to ještě pořád máte nejvíc energie a mně se ta prezentace fakt dělat nechtěla. Sice na téma, které mi velmi blízké, ale přijde mi to jako úplná ztráta času, protože já bych o tom byla schopná povídat i bez prezentace, takže mě akorát otravuje, že musím vymýšlet, jak to nějak všechno dát dohromady. No, asi tak. Takže jsem ráda, že mám prezentaci hotovou a asi si zase lehnu a budu se učit. A update, protože je mi jasné, že stejně určitě skončím někde na YouTube nebo tak, tak jsem si nastavila budíky. Jeden z nich je na to, abych začala opravdu uklízet a hlavně vařit, abych si stihla sníst oběd. Druhý z nich je na to, abych se připravovala, že brzo budu muset odejít z domu. Většinou, když už ten iPad nebo budík, když už ten budík zazvoní, tak mám pak jako pocit, že bych fakt měla a tím pádem se zvednu. Takže to je asi další věc, kterou já sama sebe motivuju, nějaké přesně stanovené časové údaje. Tak jo. No já taky, samé dobré zprávy, mějte se hezky. Ano, ano, vyřídím. Naschledanou. Tušku, ale já jsem ještě měla zaplít ten hovor a jak jsem začala nadávat, tak to asi bylo slyšet. No a jestli jsem si už po druhé rozbila Apple tušku, tak... Duchocovské tělíčko. Tohle je na něj moc práce. Jo, tak fajn, funguje to. No, takže i tohle je den z života. Každopádně bylo mi teď řečeno, že jsem hyper super medic, to mě fakt pobavilo. Ale ten hovor byl ohledně tiskové konference u nás na fakultě, kde budu povídat něco o dobrovolnictví v nemocnici, což je hrozně cool, ale zároveň je to zvláštní. Prostě co já dělám na tiskovkách? No nic. Tak teď mě to docela namotivovalo. Moc jsem se toho nenaučila zatím. Respektive přečetla jsem si znova transkripci translaci. Ale já nevím, jestli si mám nejdřív zabalit, nebo jestli mám uklidit. Mně prostě přijde, že čím víc toho člověk má, tím méně se mu chce dělat cokoliv, protože je přehlcený. Ono se říká, že je asi lepší si ty aktivity rozdělit do nějakých menších úseků. A je to pravda. Takže pro mě by to třeba bylo jenom uklidit tenhle obývák. Teda obývák ložnici, protože bydlíme v zásadě v jedna KK nebo garsonce, nebo jak se to popisuje. No a to vlastně není úplně špatný nápad, takže já si teď dám, je 10.33
A další věc, kterou já dělám, když už teda vám tady o tom, že mě strašně bolí záda, jestli sednu někam, nebo stoupnu někam líp. Ta další věc, která mi hodně funguje na uklízení, je říct si, teď budu prostě 10 minut, dám si budík na 10 minut a budu 10 minut uklízet tuhle danou oblast. A ono 10 minut se zdá jako hrozně málo, ale já většinou za 10 minut stihnu umýt nádobí nebo za 10 minut uklidím celý tenhle jeden pokoj. Takže je to opravdu spíš to, že se mi hrozně nechce do toho investovat ten čas, ale když ho potom reálně investuju a ještě si to ohraničím, abych to stihla během těch 10 minut, tak já sama jsem nastavená tak, že se budu snažit toho za těch 10 minut stihnout co nejvíc. Takže je 10.33, budíka si nastavím na 10.45 a zkusím tady sebrat prádlo, ustlat a tak nějak vyčistit tenhle pokoj, aby to tady zase vypadalo trošičku jako u lidí. Povrchového úklidu týká, tak jsem spokojená. Samozřejmě je tady jako spousta věcí, co by se dala vyčistit, spousta věcí, co by se dala udělat lépe, ale mně šlo o to, aby se tady prostě neválily věci, které tu válet nemají. A trvalo mi to 13 minut. Takže vlastně se mi do toho strašlivě nechtělo a měla jsem to hned. A teď jsem se docela namotivovala, takže se asi pustím do úklidu té kuchyně. Asi o 6 písniček od Celine Dion later. Asi o 6 písniček Celine Dion později, už mám uklizenou celou kuchyň a nějak mě to popadlo, tak jsem rovnou utřela zrcadla po celém bytě. A teď bych už začala utírat prach, ale říkám si, že to není ta hlavní činnost dnešního dne. Tou další důležitou věcí, kterou musím dělat, je učit se a do toho se mi teď ještě pořád vůbec nechce. Na druhou stranu si říkám, že když jsem se teď hýbala, tak se zase můžu na chvíli uvelebit u stolu a chvíli se jenom učit. Takže půjdu dělat to, ač se mi to fakt nechce. A vzhledem tomu, že zítra píšu test, tak už mě to trošku tlačí. A potom ještě potřebuju se stříhat to jedno video a potřebuju si umýt hlavu a potřebuju jít do školy a za těmi kamarádkami. Ale pravděpodobně to udělám v tom pořadí, že půjdu do školy, tam odprezentuju tu paliativní péči. Potom se sejdu s kamarádkami a večer si nejdřív umyju hlavu a s mokrou hlavou tady potom si vyhradím třeba hodinku a půl večer na upravování toho videa a budu mít klid. Což vlastně znamená, že teď už mám za to dopoledne hotové úplně všechno, co jsem chtěla a chybí mi se najíst a chybí mi se učit a se učit a se učit a se učit. Takže hádejte, co jdu dělat. Že si potřebuji zbalit na ten víkend a sepsat si finance. A už mě to trošku stresuje, protože je toho pořád nějak hodně. Takže jsem si řekla, že mi to asi za ten dnešek nestojí a že zbalit si mohu v pohodě zítra ráno. Že nepůjdu na přednášku, což mě sice trošku mrzí, ale
Já bych tam akorát šla vynervovaná a stejně bych z toho nic neměla, takže mnohem radši oželím a zbalím si ty věci zítra ráno, což odškrtává jednu věc. A do těch peněz se jdu vrhnout teď, v pauze mezi učením, protože to je důležité. No a... teď už se musím jenom učit a uvařit opět. Tak jsem počítala peníze a říkám si, proč musí něco takového existovat. Jsem z toho trošku nesla. Dostala jsem z toho trochu hlad, tak si tady vařím maso, udělám si nějaký salát, plus rovnou část toho masa uložím do lednice a použiju ji na víkend, takže už to je vlastně takové to předpřipravování toho mého balení na zítra. A tady mám takový svůj úžasný systém, zjistila jsem, že moje kuchyně je přesně stavěná na to, abych si tam postavila tableta, na něco koukala, takže teď koukám na nějaká random YouTube videa. U toho odpočívám, až se najím, tak se zase budu učit, budu na to mít tak hodinu. A pak musím vyrazit. Jsem nějaká vystresovaná. Asi předtím, ještě než všechno tohle začnu dělat, tak si jenom sednu a třeba 10 minut budu jenom vnímat svůj dech a přemýšlet. Taková meditace. Já nemám ráda slovo meditace, ale mám ráda mindfulness a mindfulness cvičení jsou takové meditace, takže... tady ujídám, tady ten samotný salát, protože mám strašný hlad. No a čekám na to maso, kterému to bude trvat asi ještě dlouho. A chtěla jsem říct, že i to, když jsem se zašla do toho obchodu, tak jak jsem byla líná, tak jsem měla hroznou chuť si koupit nějakou čokoládu nebo něco úplně nezdravého. Řekla jsem si, no ale tak to tě asi úplně nenamotivuje k tomu něco dělat. Upřímně řečeno, i moje strava za ty poslední dny šla někam úplně do kopru, protože jak jinak normálně jim jenom suroviny a vím, že je mi tak nejlépe, tak teď, jak jsem byla líná, tak jsem jedla strašně. Jednak jsem to teda poznala na svých tělesných příznacích, protože moje střeva nemají rády olej, nemají rády zpracované potraviny a tak. No a druhak, já hrozně vnímám velkou změnu v psychice. A teď tady vůbec nejsem od toho, abych vás nějak jako se snažila konvertovat na nějaký styl stravování, ale opravdu za těch x let, co jsem byla pubertěčka, začala řešit jídlo tak jako každá žena, tak jsem si všimla, že obecně čím víc surovin jim, tím tak nějak větší základ štěstí v sobě mám. To zní jako asi hrozně divně, ale jde mi o to, že když jim zdravě, když teda to dáme do těch uvozovek, neberu to nějak dogmaticky, ale když jim povětšinou ty suroviny, což pro mě je to, co si myslím, že je zdravé, tak když se něco stane, tak mám pocit, že mě to nerozhodí zase úplně tolik moc, jako když bych jedla jenom junk food v tu dobu. Moje strava je teda ještě specifická, protože mám mnohem omezenější kvůli nějakým dietním problémům, alergiím a tak. Ale stejně si všímá, že čistě surovinová strava mi dělá hrozně moc dobře. V zásadě to, co já jim je... No dalo by se to nazvat něco jako Whole 30, ale já nemám ráda nálepky, nemám ráda tyhle programy. Prostě si myslím, že čím víc čerstvých surovin jíme, tím lépe. No, takže to je jenom okénko toho, že nevím, jestli to máte stejně, ale já když si koupím zdravější jídlo, tak mě to zase motivuje být trošku produktivnější a živější a tak. Protože je pravda, že to, co já teď vlastně jim je živé. Jsem to úplně nedomyslela. Jsem se najedla. A jsem najedená. Skoro až přejedená. Což znamená, že teď zvládnu jenom ležet a trávit. A veškerá moje krev z mozku, nebo aspoň většina její, se přesune do střev. No jak já se mám teď učit? Talk about what exactly kept me motivated in med school. And I'm already starting to laugh because you guys are probably going to make fun of me for it once I tell you. So, let's get to it.
se tak učila, až jsem tady u toho usnula. A ne, prostě, když je člověk unavený, tak se nemůže učit na gauči ani na posteli. Nikdy, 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 nikdy. Asi za 10 minut musím jít do školy. Teď je o pár dnů později, já jsem akorát doupravovala tohle video, které má 20 minut, takže gratuluju, jestli jste to dokoukali až sem. A došlo mi, že já všechny tyhle své aktivity na sociálních sítích, které dělám, tak se snažím dělat s nějakým, za účelem nějakého smyslu. A vlastně úplně nevím, jestli tady z toho videa to vyplynulo, ale chtěla jsem asi takhle na závěr říct, že není každý den posvícení a že jednak se s tím dá něco dělat a je jenom potřeba zjistit si, co funguje nám. A druhá, že je to prostě v pořádku a já jsem se třeba za ten den nenaučila skoro nic, i když jsem to fakt potřebovala, ale svět se nezbláznil, dohnala jsem to později a nemá cenu si to asi zbytečně vyčítat. Takže jsem chtěla jenom říct, že v tom nejste sami, protože taky není to neobvyklé, že by někdo u mě třeba komentoval, jak to dělám, že stíhám být tak produktivní a zvládat to, tak mi přišlo vlastně docela fajn vám ukázat, že to tak taky vždycky není. A to je asi celá myšlenka tohohle šíleně dlouhého videa, které vás připravilo o 22, možná tady s tím vším povídáním minut života. Mějte se hezky a nezapomeňte odpočívat, protože i to k životu patří a je to sakra důležité.